Vítám vás u podcastu Kamufláš. Já jsem Majorka Aniška Vrobicová a podcastem vás budu provázet. No a naším dnešním hostem je pilotka dronu Skin Eagle, jediná v armádě České republiky, Vicky Bartošová. Ahoj. Ahoj. Ty jsi u praporu bezpilotních systémů, což je teda v překladu, to jsou drony, bezpilotní systémy. Mě by zajímalo, co tě lákalo a co tě motivovalo stát se vlastně pilotkou dronu. A Tak já jsem v farmádě byla už předtím, než jsem vlastně na prapor přišla a hledal jsem nějaké místo, které by mě jako perspektivu rozbít se do budoucnosti, což bezpilotní systémy v mých očích jsou. A navíc mě vždycky lákalo letectví obecně, ale nikdy jsem neměla ambici živit se jako pilot nebo jako letuška nebo mít něco společného s velkým letectvím, s pilotovaným letectvím. A ty bezpilotní systémy mi přišly jako fajn možnost vlastně tady tohle jako skloubit, vlastně lítat, ale u toho, u toho sedět na zemi. A je to, protože jsi trošku jako bojíš třeba vejšek, nebo se jenom rozhodla, že ten, to nebe není pro tebe? A přijde mi to jako i velká zodpovědnost vlastně pilotovat to letadlo, ve kterém sedí jako třeba 200 dalších lidí a, a mít za ně jako zodpovědnost přece jenom není to jako auto, které řídí každý, ale, ale, být pilotem jako není jednoduché a, a nevěřila jsem se na to, že, že bych jako mohla tady v tom se prosadit někde. Takže to byla taková hezká kombinace vlastně skombinovat to letectví a nějaký ten jako pocit i Trochu bezpečí jak pro tebe, tak pro ty lidi, kteří případně na té palubě jsi Přesně tak, přesně tak. <laughs> to je dobrý. No a uh, proč jsi vlastně rozhodla teda zrovna, zrovna pro armádu? Protože těch uh, pozic věřím, že je i třeba v tom civilním sektoru dost, tak proč zrovna armáda? A tak já už jsem v armádě nějakou dobu byla a do armády jsem vstupovala jako budoucí student Univerzity obrany. Ale už když jsem na té škole byla, tak jsem věděla, že ten obor je sice zajímavý, ale sebe jsem v něm jako úplně neviděla a už při tom studiu jsem jako přemýšlela, jestli vlastně třeba půjde ten obor dostudovat a pak jít dělat něco jiného. A co to bylo za obor? A studoval jsem vojenskou farmaci na fakultě hmm. vojenského zdravotnictví. A tak nějak jedna zkouška to vlastně vyřešila za mě. Hmm. A, takže jsem na škole skončila a potom jsem byla v dispozici. A šla jsem vlastně na útvar do Žadce. Mezitím jsem ještě chvilku sloužila na covidu v rámci centrálního řídícího týmu. No a věděla jsem, že jako žatec je fajn, ale asi tam nechci zůstat, tak jsem právě hledala nějaké jako místa pro mě perspektivní, kde by se jako mohla postupem času rozvíjet. A právě na mě vyběhly výběrové řízení na, nebo vyběhlo výběrové řízení na bezpilotní prostředky nebo bezpilotní systémy. A tak jsem si říkala, že to zkusím, že vlastně jako i školu jsem si k tomu našla, že jsem se chtěla věnovat letectví, jenom jsem nevěděla, z jaké strany to jako vzít. Takže jsem šla na výběrka, ty vyšly, tak, tak jsem se dostala na, na bezpilotní systém, já jsem za to ráda. Mm -hmm. Bezpilotní systémy, takže já budu pořád překládat, že to jsou ty drony. Ano, já <laughs> Pro mě to... pokusím se říkat drony. Jasně, jsou to drony, super. A teď by mě zajímalo, ty říkáš, že je tam výběrové řízení, takže určitě nebylo jednoduché se dostat k tomu, stát se tím operátorem dronu, abys mohla Pilotovat do budoucna, tak jak těžký ty výběrka jsou a z čeho všeho se to skládá? Tak výběrka se vlastně skládaly z fyzického přeskoušení, což bylo klasické výroční přeskoušení, vlastně, a které máme každý rok. Což je běh, uh, běh ano, a běhoch, silovka, plus tam byl jakoby hot atrapou granátů, protože mm -hmm. ne ten náš bezpilotní prostředek, ten SkyEagle, ale ostatní bezpilotní prostředky, na které se dělali výběrka, se vlastně startují tím, že se hodí. Takže vlastně testovali i tohle. A potom tam byla angličtina. A protože ten systém je americký, takže ten systém jako je anglicky. Mm -hmm. No psychotesty, nějaké postřehové, uh, nějaké tady tyhle věci, jako prostorová představivost třeba tam byla tady takové jako spíš směrem právě už přímo k té profesi. No a byl tam pohovor. Mm -hmm. A se třeba na tom pohovoru jako padlo za otázky? A bavili jsme se obecně jako o bezpilotním letectví, a co si pod tím představuju, co se mi na tom líbí. Uh, Jo, proč jsem se vlastně rozhodla se toho výběrka zúčastnit? Takže spíš takové jako obecné věci, jestli jsem ochotna se rozvíjet. Vzdělání vlastně s tím i souvisí, protože tam jsou nějaké kariérní kurzy a k tomu, aby se vlastně tím bezplatňákem lítat mohlo. Tak to zní jako, že to je pro takový fančmekry trošku, že to úplně není jako, že bych si já řekla, ty jo, tak zítra chci být operátor dronu, ale že se o to asi člověk musí nějakým způsobem i zajímat, mít k tomu nějaký vztah. Je to, je to výhodou, je, je to jako výhodou, není to úplně psané pravidlo, že se ten člověk o to musí zajímat než na, na ty výběrkary nebo než na ten parpor nastoupí, ale je to určitě výhrou. Pak do těch začátků to jako pomůže. I když ten systém je potom vlastně ve výsledku úplně jiný, než třeba v civilním sektoru to funguje, tak v tom armádním to funguje jinak. I ten bezpilotní prostředek je jiný. Ale je to určitá výhoda. Bylo těžké naučit se vlastně operovat ten dron? A, tak ten Kurs vlastně je koncipovaný tak, aby to pro nás bylo jako jednoduché a vzhledem k tomu, kolik ta firma vlastně má na těch svých bezpilotních prostředcích nalítáno hodin, tak ten systém je poměrně intuitivní, mm -hmm. takže se s tím naučit dá. Spíš je to náročné na to, že člověk musí sledovat víc věcí najednou, musí sledovat, kde to letadlo má výstup z kamery a, a víc věcí jako a dávat se do souvislosti, protože se může dít něco, co se nemusí projevit na jedné věci, ale na druhé ano. Ty už to tady předtím nakousla, se k tomu vrátím, protože asi neúplně všichni víme, jak takový sken Eagle vypadá a když se řekne dron, tak si asi představíme takový ten, jak se pustí z ruky, že s těma kamerkama. A tohle je trošku něco jiného. Ten Skin Eagle je veliký, tak můžu trošičku popsat. A Scan Eagle je vlastně bezpilotní prostředek s pevným křídlem, což znamená, že připomíná normálně letadlo. Mm -hmm. A rozpětí těch křídel je nějaké něco málo přes 3 metry, a 3 metry 11 cm a do délky má něco přes metr a váhově nebo hmotnosti hmotnostně se pohybujeme okolo 20 kg. Tam záleží, a co je na tom za, kameře, za kameru nebo za senzor, kolik je v tom paliva. Mm -hmm. Takže se pohybujeme tady v těchto rozmezích. A když se podíváme na ten Skin Eagle, teda ty říkáš kamery, že tam jsou, a tak je to teda dron, který třeba může míst nějaký, jako nějaký střelivo, nebo je to dron, který může něco, nějakou zprávu přenášet, nebo je to spíš jenom s těma kamerama, že to monitoruje to okolí? Skin Eagle je průzkumný dron, takže víceméně právě monitoruje a to, co je potřeba, nějakou oblast cesty a, a tady tyhle věci, co je potřeba vlastně, a co dostaneme za úkol, tak, tak to jsme schopni jako nasnímat nebo přenášet ten obraz. A když jsi učila uh, pilotovat tady ten dron ze začátku, tak bylo tam něco, co tě jako překvapilo. Překvapilo mě asi právě to, jak je to intuitivní, že člověk, když si na ten systém zvykne, tak potom fakt už ty věci dělá víceméně intuitivně, že i ten, ten základní víc vykoncipovaný tak, aby jsme to vlastně intuitivně dělali a nemuseli přemýšlet nad těma základníma věcma, mohli se třeba spíše věnovat té kamere než tomu hmm. letadlu jako takovému, protože v tom je poměrně výkonný autopilot, takže to letadlo ten let provádí víceméně samo a my ho jenom korigujeme. To je super, že vlastně ty to zapneš na autopilota a pak už jenom koukáš, co se kde děje, teda tím pádem. Více Víceméně ano. My mu dáme třeba i oblast, kolem které on má lítat nebo ve které se má nacházet, a pak třeba můžeme tou kamerou hledat to, co máme, nebo mm -hmm. tu kameru soustředit na místo, na které je potřeba. A jaký jsou výhledy potom z té kamery? Protože e, my se dostaneme k tomu, do čeho potom koukáš, ale jaký je ten výhled potom, když vidíš to, co ten dron jako skenuje, je to hezký. A je to jako výstup, hezký výstup z kamery. Jo? Ten výstup je opravdu hezký, pak záleží samozřejmě, v jaké jsme výšce nad tím terénem, od toho se jí odví, odvíjí, co jako vidíme, jak moc jsme schopni ty věci přiblížit a, a tak tady ty s tím související. Říkáš, co vidíme, tak co vy vlastně máte vidět? Proč, proč, vlastně jsou operátoři Scan Eagle v české armádě? Jaký je ten váš účel jako takový? Ten účel jako primárně vlastně průzkum, a což znamená buď průzkum nějaké oblasti, co se tam nachází, jestli se tam někdo nenachází, co tam je třeba za techniku, nebo kde jsou ty jednotky rozestavěné, nebo můžeme třeba prolítávat jakoby cesty a dívat se, jak, v jakém stavu jsou třeba nevím, mosty, jestli se tam třeba ta Tatra vejde, jo, tady to všechno můžeme dělat, a, takže spíš jako a, tady tyhle stránky toho vojenství vlastně. Mm -hmm, takže vy jste takový jako oči první, který tam vyrazej svým způsobem, prohlídnou ten terén, jestli se tam dá dojet, nedá dojet a tedy? Ano, může to tak být. To, je skvělý. A jako už jsi zažila nějakou takovouhle, řeknu, jako ostrou akci, kde jste třeba zkoumali nějaký terén pro nějakou jednotku, že se potřebovali někam přesunout a teď nevěděli, jestli tam projedou, neprojedou. A spíš součinnostní cvičení právě, že jsme hledali, kde ty jednotky jsou rozestavěné, jestli jdou, jak jdou vidět vlastně a tak. Takže, protože tady tyhle vlastně jako, teď to řeknu, logistické úkoly můžou dělat i ty menší bezpilotní prostředky typu právě těch kvadroptér. Jo? Takže my spíš děláme ty komplexnější, delší mise kvadroptéry, kvadrot... ty drony klasicky komerčně dostupné s těma čtyřma vrtulkama. Jako ani to neřeknu to slovo. <laughs> takže, takže i ty. Ty jsi tady mluvila o tom, že uh, je to veliký, že to vypadá jako letadlo, uh, že některé ty drony se hážou, některý známe, že se pouští jako z ruky. Tady ten teda vzhledem k té váze a k té výšce, tak asi vy ho úplně nehážete. <laughs> <laughs> tak jak takovejhle dron vlastně k té akci, kterou teda potom má to pozorování, odstartujete? A ScanEagle se vlastně startuje z takového katapultu, jmenuje se to Launcher, mm -hmm. a to letadlo se vlastně dá na šikmou rampu, a natlakuje se kompresor, a ten vlastně to letadlo potom vystřelí. Takže není potřeba vzletová nebo přistávací dráha. to letadlo vlastně můžeme střílet z toho katapultu svým mm -hmm. způsobem. A odkud ty ho potom řídíš? Protože ty stojíš jako u toho katapultu, zmáčneš ten čudlík a letadlo vystřelí a ty máš v ruce potom takový ten joystick třeba jak mají kluci s dronama nebo A ne, ne, ne ten Skynigle tam vlastně funguje na spolupráci operátorů a techniků. Mm -hmm. kdy technici jsou právě u toho katapultu a starají se o to letadlo, o tu techniku jako takovou. A my sedíme v, vlastně v kontro řídící kontrolní stanici. Nebo máme okolo sebe prostě kontrolní stanici a ovládáme to třeba z místnosti, nebo jsme dál prostě od toho dronu, nejsme přímo, přímo u něj. A jak si mám představit takovou kontrolní místnost? Jako teď si zase představuju úplně plnou místnost obrazovek s čudlíčkama, tak a takhle nějak? Máme tam obrazovky, na ty obrazovky jsou vyvedeny různé výstupy, třeba mapový podklad, a právě výstup z té kamery, a máme tam klávesnice, klasicky myši a vlastně ovládací prvky ke kameře. Když potom ty říkáš, že tam máte mapový podklad a tak dále, taky jsi říkala, že to má autopilota. Tak co všechno ten Skin Eagle vlastně umí, když bys to měla popsat? Ty říkáš, že umí pozorovat, ale podle mě toho umí určitě jako mnohem víc. Tak ten autopilot je tam z toho důvodu, že to je právě bezpilotní letadlo. Jo? Že my nejsme schopni ho vlastně ne, nejsme schopni reagovat na třeba na ty meteorologické podmínky, jako v klasickém letadle. Mm -hmm. Takže tady tohle vlastně si ten autopilot jakoby řídí sám. My mu říkáme samozřejmě určité příkazy, kam má letět, třeba do kolika nastoupat, kam má sklesat, ale víceméně potom ten let jako takový si si ten Scenigle jako řídí sám. Mm -hmm. A když teda uh, děláte nějakou tu akci, kde se díváte na to, co se děje, skenujete to, um, posílá to zpátky rovnou ty záznamy, jako v tom reálném čase, nebo tam je nějaká prodleva? Je to, Ta prodleva je úplně minimální, je to víceméně mm -hmm. reálný čas. Takže hypoteticky vy třeba můžete navádět tu jednotku, že sledujete nějakou jinou, kam se zrovna hýbou a předáváte to jako dál ty. Informace. Teoreticky, ano. A jak dobře z té kamery je vidět? Má to třeba nějaké jako noční vidění nebo má to nějakou jinou specifikaci? A My máme vlastně víc druhů těch senzorů a máme právě klasicky na denní lítání, takže to vypadá ten výstup je jako z klasické kamery, prostě barevný. A potom máme vlastně hlavice, které se dají použít ve tmě nebo v noci a ten výstup je vlastně infračervený, takže odstíny černé, šedé, bílé. Hmm. A když se díváte potom v noci třeba na ty záznamy, tak dokážeš jako tam rozeznat, co se tam děje, je to jako dobrý záznam z toho? Jo, ten výstup je kvalitní i v noci z té kamery. Uh -huh. A co třeba nejzajímavějšího, si takhle jako viděla vlastně na tom záznamu, ať už ve dne nebo v noci, uh, jaký byl jako takovej, řekla bych nejbizarnější jako zá, záběr? <laughs> A pozorovali jsme třeba jako přesouvající se jednotky a takhle, že jako spíš je to ta stereotypní činnost, kterou my jako pozorujeme, hmm. že zatím já osobně, protože já jsem vlastně na té jednoce chvilku, jsem těsně po výcviku, takže já těch zkušeností ještě nemám tolik, takže já se spíš jako učím, učím se právě ty kolony sledovat nebo sledovat ten cíl tak, aby ten obraz, ten výstup byl jako kvalitní. Já jsem čekala nějakou zábavnou tady tak nic. <laughs> tak to ještě nemám, no. <laughs> tak příště třeba. <laughs> Jaký význam vlastně má ten dron obecně na tom dnešním bojišti? Tak ty bezpilotní prostředky vlastně úplně původně a byly do těch armád zařazované proto, že vlastně některé průzkumné mise pilotovanýma letadlama byly strašně nebezpečné a docházelo k nějakým jako vlastně i politickým kontroverzím, jo, že toho pilota třeba zajali, nebo to letadlo se střelili a už tam dochází musí docházet k nějakému vyjednávání, protože tam ta technika je tam ten člověk. Když to ten bezpilotní prostředek je takový, když o ně vlastně v nějaké nebezpečné zóně přijdete, tak přijdete sice o drahý kus techniky, ale je to čistě jenom kus techniky, jo, takže vlastně je to jako bezpečnější, než posílat tam na průzkum jako klasicky pilotované letadla s tím, že vlastně ty drony můžou být i menší, takže nejsou tak lehce zaznamenat, zaznamenatelné vlastně potom třeba na radarech. Jo? A, a, ten výstup je kvalitní a vlastně není omezený tím člověkem, který sedí v tom kokpitu, což znamená, že není omezený nějakou dobou, po kterou ten člověk je schopný třeba udržet pozornost nebo může letět. Jo. Ten dron, pokud má hodně paliva, tak může letět strašně dlouho, takže, takže tím nejsme vlastně omezení což mi přivádí na otázku, ty říkáš, může letět strašně dlouho, tak ten tvůj dron, který ty teda pilotuješ, ten Scan Eagle, tak jak daleko vlastně může doletět? Co se týče nějakého dosahu, jako uh, vlastně kilometrově, tak se pohybujeme okolo 100 kilometrů mm -hmm. až a tam samozřejmě záleží pak na třeba na terénu nebo na povětrnostních podmínkách. A to palivo, tomu mu vydrží taky na těch 100 kilometrů nebo má třeba navíc? To má i navíc, tam vlastně a V závislosti na délce my, se, my, my si to palivo počítáme, kolik chceme vlastně do toho letadla naplnit. To je ty rozmatiky, ne? U toho taky. Tak dá, dá se to, jako není to žádná rak, raketová věda, takže, takže to palivo se dá spočítat. A teda, ty když to pilotuješ, tak si spočítáš, kudy poletíte, jaká bude ta trasa, kolik tam může nalítat, ale může se ti třeba stát, že přijde nějaká jako nečekaná situace, že najednou musíš někde něco oblítnout, nebo přesně nějaká povětrnostní podmínka foukne je to někam jinam. Může se jako stát, že přijdou nějaký nevyspytatelné situace, kdyby se třeba mohly stát, že ten Skin Eagle ztratíš svým způsobem, že ti spadne. A my vlastně nedostáváme přímo jako trasy, my máme nějakou oblast a máme délku té mise. Mm -hmm. Takže my si to palivo počítáme na délku té mise, takže tam připočítáváme vlastně i tady tu rezervu, jako kdyby se něco stalo. Takže my spíš počítáme s tou délkou mise, než s nějakýma cestama nebo oblítáváním. A právě díky tomu, že ten autopilot je poměrně výkonný, tak se nám nestává, že by třeba po podmínky ten go sfoukli jako někam jinam. Je to velký letadlo docela vlastně. Letadílko. No, a když se podíváš na to, svoji práci, řekla bys, že může být svým způsobem i nebezpečná? Tak záleží i na druhu toho dronu. Jo, zrovna ten náš, my nejsme úplně. U něj vlastně, když ho pilotujeme, a, takže my jsme jako trošku krytí, ale ano stát se může cokoliv každá práce je svým způsobem nebezpečná. Mm -hmm. A ty bys si mohla pilotovat i jiný dron, nebo máš konkrétně jako jenom tenhle ten, na který máš teda kurz, který umíš pilotovat, ovládat, anebo můžeš jich pilotovat víc, že umíš ovládat víc těch dronů? Já konkrétně mám jenom uh, kurz na ScanEagle, takže já můžu lítat jenom se skenílem. A chtěla bys do budoucna lítat třeba i s něčím jiným. Jo, tak pokud by se to poštěstilo, tak samozřejmě ano, něco něco většího, ale jako ne, nejsem k tomu upnutá, já jsem ráda, že můžu lítat s Kenneaglem, chci se toho naučit co nejvíc. A když se ta příležitost náskytne, nas, tak samozřejmě bych ji asi neodmítla. No, tak nám trošku natukně, jako jaký, jaký dron by to třeba měl být, protože ty říkáš větší, já jsem teda čekala menší, tak kam se chceš posouvat, když tohle má 3 metry? <laughs> tak oni pak, když se podíváme na, na drony, které jako lítají obecně v armádách, třeba té americké, tak některé mají dospětí třeba Boeingu 737, což už je jako opravdu letadlo. Takže já bych se spíš právě posouvala jako k těm větším dronům. Samozřejmě ta optika tam je potom lepší, ty kamery jsou výkonnější, takže, takže spíš jako tímhle směrem. Ty Říká, že se to učíte cvičně na těch snímkách, ale v případě, že by to teda byla nějaká ostrá akce, tak by to asi bylo živě. Předpokládám, že potom člověk nemá úplně prostor, jako udělat si screenshot a dívat se nějak dlouho na fotku. Kolik na to potom člověk má času, aby vyhodnotil, že teda tam má techniku teď všechno spočítat a předat tu informaci dál? Pokud je potřeba, tak ten operátor tom nemusí sedět sám takže on se může věnovat třeba tomu, tomu ovládání toho bezpilotního prostředku a druhý kolega se může vyloženě soustředit na tu kameru a hlásit třeba, co tam je za techniku, jak daleko jsou a tak. Můžeš mi teda popsat, protože teďka se otevřel úplně nový obzor, že tam může být víc lidí, tak můžeš mi popsat, jak to teda potom funguje v případě, že teda jste třeba, protože Skin Eagle byl v Afganistánu, tak když třeba jsou kluci v Afganistánu na misi, tak jak to probíhá? To tam jako se dějí dva u těch obrazovek, jeden teda nějakým způsobem řídí a ten druhý jako počítá tu techniku, nebo v čem to jako spočívá potom? Tak o Afganistánu úplně, já jsem tam nebyla, takže spíš odhadu, že se jednalo o ten průzkum, který a, třeba probíhal i jako před tou akcí. Což znamená, že ten operátor to, to, tam sedí sám. Ten, ten scan je koncipovaný tak, aby jako ho mohl ovládat vlastně jeden operátor, ale jde tam spíš o to, aby ten operátor udržel pozornost. Mm -hmm. Takže se můžou střídat ti operátoři, jo, protože přece jenom jako teď to řeknu době, ale čučit do těch obrazovek 8 hodin prostě a hledat nějaké věci je poměrně náročné na tu pozornost. Mm -hmm. Takže je to i proto, aby si ten jeden operátor třeba odpočinul a pak jde zpátky zase pilotovat. A máš nějaký jako svoje, svoji nějakou pomůcku, aby se udržela v té pozornosti, aby, aby se nezačala tam koukat na stromečky, jak, jak jsou furt stejný, protože věřím, že jako 8 hodin je dlouhá doba. A pro mě je to vlastně jako všechno nové, takže já tím, že se soustředím zatím na strašně moc věcí, které třeba ještě nemám úplně zautomatizované, tak tím já se vlastně furt jako v permanenci a snažím se jako něco najít, protože pro mě je to všechno nové a je to všechno super. snažím se se s tím jako naučit a zžít, takže, takže, pro mě to zatím jako všechno úplně nové a, a záživné a snažím se vlastně načerpat co nejvíc těch znalostí od těch kolegů, kteří už s tím mají zkušenosti a kteří třeba i v těch byli. A máš pocit, že ti ty kolegové jako můžou ty informace a ty zkušenosti nějakým způsobem předávat? Je tohle jako jedna z těch věcí, která se dá předat i takhle, že tam spolu třeba sedíte a ukazují ti co a jak? Určitě ano, určitě ano. Fakt, opravdu to tak funguje a je to super, že vlastně máme jako informace i z toho, jak to opravdu probíhalo při ostrých letových akcích. Mm -hmm. Ty jsi ještě žádný ostrý letový akce neúčastnila? Uh, cvičení vlastně ano nějakých jako cvičných letů spíš než cvičení. To ano, ale jako ostrých akcí v misi určitě ne. Mm -hmm. A teď asi musíme teda u -u říct, co je ten rozdíl. Jako jasně, v misi tak to prostě letí někam na nějaký, na nějaký území, které jsou třeba nějaké nepřátelé a skenují to, to chápu, ale ten cvičný let, to teda to děláš jako co u toho cvičního letu a hlavně kde? A tak ty cvičné lety probíhají uh, vlastně uh, v podstatě každý měsíc Uh, a je to tak, aby jsme se právě s tím, s, s tím systémem zžili, naučili se správně ovládat ten kamerový systém. vlastně A je to takzvaná letová akce. My to máme jako letové akce. A tam vlastně do té letové akce spadá i nějaký briefing, právě rozpočet toho paliva a ten letek jako takový, vlastně samotný, potom dle úkolu toho nadřízeného, který tam s náma sedí, tak uh, provádíme prostě nějaké cvičné, cvičné lety. A potom tam přichází nějaký jako uh, debrief, kdy říkáte tomu nadřízenému, co jste viděli, nebo máte třeba zadaný nějaký úkol. Já se totiž představu třeba tak, možná je to úplně špatně, ale že uh, teďka máte ten skin eagle, oni řeknou, hele, tady je tohleto cvičení, uh, vy máte tuhletu oblast a já potřebuji, abyste mi řekli, kolik se tam pohybovalo lidí a kolik tam bylo třeba techniky. Tak tohle je jako ten úkol, nebo? Taky to může být jedno ze zadání. Jo, my právě Záleží třeba i co po nás chce, ta cvičící jednotka, na kterou my se díváme. Jestli oni mají třeba vyvedený ten obrazový výstup a vidí to, mm -hmm. co vidíme my, anebo prostě jim stačí třeba radenou informace. To je zajímavé, takže vy jste vlastně se takový další očitý jednotky. V podstatě ano. Mm -hmm. Uh, já myslím, že jsme se bavili o tom, že jsi zatím nebyla v misi, nicméně věřím, že když máš takhle, takhle velkou drahou techniku ve vzduchu, tak uh, i tak je to poměrně občas stresující. Jaký zatím máš takový jako nejnapínavější zážitek, který, který jsi za tu svoji kariéru zažila se Skin -eaglem. Tak moje kariéra se Skin Eaglem je zatím krátká, ale pro mě zatím nejstresovější zážitek byl vlastně první start s reálným letadlem, jo. Vy to sice trénujete, nebo trénujeme to na tom simulátoru uh -huh. a máme to na, ty postupy jako natrénované, ale přece jenom to letadlo, tak jak si řekla, jako není úplně levné a může se star jako cokoliv, takže to byl zatím jako vzlet a první vzlet a první přistání bylo jako nejstresovější zatím věc, kterou jsem se s zažila. A ten let byl v pohodě, o tom se říká, už letím, už se nic nestane. <laughs> Víceméně jo, tak jako u velkého letectví je vlastně vzlet a přistání jedna z nejkrizovějších fází letu, tak vlastně pro nás u toho Skinny jako vlastně taky. Je pravda, že když letím v letadle, tak se vždycky říkám, tak jo, jenom u přistání a u vzlítnutí se může něco stát, jinak to bude v pohodě, takže to platí i u dronu. Víceméně ano. Jo, tam, tam vlastně ta fáze toho, toho vzletu i z toho launcheru je taková, jako, že se může stát vlastně jako všechno pořád, je to jenom technika, i když jako a mají hodně dát, takže tu techniku upravují a je spolehlivá, tak pořád se jako může stát cokoliv. No. Takže jsi hodně oddychla po tom prvním přistání. Ano. <laughs> Teď, když už zlítáš nebo přistáváš, tak už jsi, jako si jistá v kramflecích, říkáš si, o to je v pohodě, nebo pořád je tam taková lehká nervozitka, že se jako bojíš? Ta nervozita tam asi, asi bude pořád. Je to, je to jako vždycky tak krizová fáze té letové akce vlastně, ten vzlet a přistání. I samotný let, ale při tom vzletu prostě je to takové náročnější, no, že, že člověk jako se snaží i ta předletová kontrola vlastně vede k tomu, a aby člověk jako nic nepřehlédl, nenastavil nic špatně, ale prostě furt je to technika, pořád se může cokoliv stát a asi nikdy neřeknu, že si budu jíst v kramflecích a budu klidná na tom zlatu. <laughs> tak já doufám, že to jednou přijde a už, už to budeš tam klikat úplně na pohodu, ale chápu, že asi lehká nervozita je vlastně na místě, ne u tohohle. Je to asi dobře, člověk je jako ostražitější a dává si větší pozor na to, co vlastně dělá s tím letadlem. Jakou roli? Protože ty tady, ty jsi tady mluvila o tom, že u toho launche, když se vypouští to letadlo, tak jsou technici, ty sedíš někde jinde. Jakou roli vlastně hraje týmová spolupráce tady u této práce? Podle mě velkou. Podle mě velkou, protože vlastně technici nám to letadlo musí připravit a musíme se domluvit, kolik paliva vlastně oni naplní, třeba co tam je za senzor a vlastně díky nimi můžeme vzletět a oni pak vlastně díky nám mají třeba i ty obrazové výstupy, že jako jedno neexistuje bez druhého. A ty technici nějakým způsobem potřebují ty obrazové výstupy, nebo jako, že říkají, že mají. Spíš potom potřebují jako výkonnostní parametry toho letu. Jo, takhle. Jakože jestli to dobře fotilo, jestli to dobře letělo. No a jestli to letadlo jako takové fungovalo správně, jestli ovládání fungovalo správně, protože oni pak můžou vlastně s některýma technickýma součástkama by budí vyměnit třeba, pokud to nebylo úplně dobré, nebo je Jakoby se štelovat nebo se řídit prostě tak, aby fungovaly líp. Kolik času vlastně zabere příprava toho Scan Eagle před tím, než ho můžete poslat do toho vzduchu? Tak technici musí to letadlo připravit na zemi už, to znamená, že ho musí jakoby skompletovat, protože to letadlo se přenáší v kredlu a jsou třeba vyndané křídla. Počkej v kredlu, jako v krabici nějaký? Víceméně v <laughs> krabici, jo, V nějakém připravním boxu Aha. velkém vlastně, takže ho musí dát dohromady, musí zkontrolovat ten senzor. A musí udělat jejich předletovou přípravu, musí ho naplnit. A my potom vlastně v rámci té letové akce a máme svoji předletovou přípravu, kdy kontrolujeme výkonnostní parametry toho letadla jako takového. Mm -hmm. Takže ta práce toho technika, to je jedna půlka, a potom ta tvoje práce na tu přípravu je druhá půlka. A když bys tomu měla dát nějakou minutovou nebo hodinovou dotaci, tak kolik to třeba zabere? Tak průměr třeba tři čtvrtní hodiny, hodinu máme my jako operátoři, s těm, ale ve spolupráci s těma technikama samozřejmě mm. tu předletovou přípravu. Takže tam probíhá i nějaká komunikace, že jako si, nevím, jestli máte vysílečky, nebo no. jak to probíhá, že si jako říkáte, hele, tady to je to v pořádku, jo? Ano, je to tak. Takže rají, blinky blikají. Méně, ano, jo, jo, světla svítí, ano, blikáme. A, tak to jak to probíhá. Tak, jo, v podstatě jo. Tak to je hezká představa. A co děláte, když vám něco nefunguje? Tam jako nějaký uh, uh, stop point, kde když by něco nefungovalo, tak nemůžete třeba letět, jako, protože letadla že mají nějaký závady, se kterými letět můžou a nějaký závady, kvůli kterým vzlítnout nemůžou, tak je tohle i u toho dronu svým způsobem? Jo. Máme to tak podobně, jsou některé závady, které třeba jsou i ti technici schopni odstranit před tím startem a jsou závady prostě přes které takzvaně jako nejede vlak a hmm. to letadlo do toho vzduchu prostě nepustíme. Hmm. A s čím třeba může letět a s čím ne? Tak pokud se startuje, tak víceméně ta závada by tam jako neměla být žádná. Mm -hmm. uh, ale jsou schopní uh, prostě třeba, pokud něco nefunguje, tak to letadlo vypnout, zapnout. Klasicky prostě. Ale pokud se třeba za letu stane nějaká závada, tak. Pokud je to závada menšího rázu a neovlivňuje třeba ovládání tohle letadla, tak se v té misi, pokud je potřeba, samozřejmě může pokračovat. Mm -hmm. Klasicky právě v těch misích, prostě pokud bylo potřeba ten úkol dokončit, tak se ukončil i s nějakou jako technickou závadou menšího rázu. Ale pokud to jsou nějaké jako závažné problémy, tak se snažíme vrátit zpátky na základnu. Mm -hmm. To mě ještě přivádí na otázku. My jsme to tady nenakousli, ale uh, ty jsi mluvila o tom, jak daleko to může do doletět, že teda nějakých 100 kilometrů, že záleží na terénu, tak. Ale mezi váma a tím, nebo mezi tím dronem a, a tím operačním střediskem, to nazvu, je velká vzdálenost. Může tam přijít nějaký jako blok, že třeba někdo vyskratuje ten, ten signál a ten dron potom jako spadne? Může to někdo vyrušit? Tak obecně jako řídící signály se vyrušit dají. Bez pilotních prostředků nebo dronů obecně. U toho ScanEagle to samozřejmě jde taky, ale ta pravděpodobnost tam je jako poměrně malá. A může no. třeba nějaký velký kopec jakoby zkrátit tu vzdálenost těch 100 kilometrů, na kterou ty to můžeš ovládat? Teď je to možná hloupá otázka, ale mě to A, jako napadá. Jako svým způsobem vlastně může, protože my si pořád musíme hlídat vlastně tak, aby ta anténa viděla na to letadlo. Mm -hmm. Takže pokud je nějaký vysoký kopec, tak já za něj zaletět můžu, ale nesmím sklesat jakoby, tak, aby ta anténa ztratila vlastně ten kontakt s tím letadlem. Protože já vím, že to je bohužel takové jako nešvartích lidí, co mají ty drony teďka, že letějí, letějí, jsou někde na oceánem a teď ten dron dělá důf, a spadne, ano. protože prostě už nebyl signál, tak jako jestli se vlastně tohle nemůže stát i tomu skin Eagle svým způsobem. Uh, může, ale on má vlastně uh, naučené, nebo to zní blbě, ale... Naučené chování, jakoby co dělat, když on ten signál ztratí. Máte ho vycvičený? Jo? <laughs> jo. V podstatě i vlastně ty komerční drony, které si kupují právě lidi, a já tomu říkám prodloužená selfie tyč, prostě na, mm. na, na fotky a tak, tak v sobě mají nějaké jako logiky, které oni provedou, pokud ten signál ztratí. Jo, mm -hmm. můžou zůstat vysad na tom místě, můžou se vrátit zpátky a vlastně podobně to má udělané ten scanning, taky má dané nějaké pravidla, které on začne provádět, pokud ten řídící signál ztratí. Mm -hmm. A tady ten je dobře vycvičený, takže ten se nerozhodne spadne do toho oceánu, ale ten se otočí a letí zpátky. No podle toho, co má, co má zadané, tak ano. Tu logiku, kterou my mu dáme, tak on vlastně provede. To je zajímavé. Hm. Já tady pro tebe mám ještě otázky od našich posluchačů. Ta první je od Tomáše a toho zajímá, jaký dovednosti anebo třeba i vlastnosti by měl mít někdo, kdo by se chtěl do budoucna stát operátorem dronu. Tak asi nadšení pro tu práci, zajímat se o to, a i jako schopnost nějakého multitaskingu, vlastně, jo, sledovat, kam to letadlo letí, kde se mi kouká kamera. Ale jako pro mě hlavně je asi nadšení do té práce a, a jako ochota se vlastně učit novým věcem, protože to odvětví je poměrně dynamické a pořád se vyvíjí, takže těch nových věcí k učení je tam pořád dost. Takže hlavně, takže hlavně nadšení pro tu věc, jako myslíš, že by člověk třeba měl už mít nějaký přehled před tím, než se rozhodne být tím operátorem? Myslím si, že to není nutné, ale jako v některých věcech to prostě pomůže. A myslím, že je potřeba nějaký technický nadání trochu? Tak vzhledem k tomu, co jsem studovala předtím, tak, tak asi úplně ne. Ten operátor samozřejmě musí rozumět té technice, technické stránce toho letadla, ale není to tak jako u techniku, že by prostě potřeboval dělat naprosto přesně, takže ty základy prostě pobrat, no. Vicky, já mám ještě jednu otázku od našeho posluchače. Tadle je od Štěpána a ten se ptá, kolik Scan Eagle vlastně váží a jak vysoko může vyletět. A tak ta hmotnost toho letadla jako takového se vlastně liší v závislosti na tom, kolik paliva vlastně do něj chceme naplnit, a co nese za senzor. Mhm. Ale pokud mám říct v průměru, tak v průměru se pohybujeme o ně, okolo nějakých třeba 20 kg. Mhm. To 20 je dost. To jako ten ten luk, co ho vystřeluje, tak asi musí mít docela sílu tam právě uh, se to upravuje vlastně ten tlak potřebný na, na, vzlet toho letadla právě v závislosti i na hmotnosti a třeba povětenostních podmínkách. A to taky musíš počítat ty, nebo to počítají techniky? To už si počítá systém sám. Já <laughs> no mu mějno. zadám hodnoty a ten systém se prostě sám řekne vlastně, jaký tlak ten kompresor nebo ten launcher potřebuje, aby, aby to letadlo bylo schopné jako vzletět. Takže ty máš spoustu systémů, který ti pomáhají tu tvoji práci dotáhnout do konce. Aby... Já dělám vlastně jako kontrolora. On ten let si řídí víceméně sám, já mu jenom říkám, kam letět, jakou rychlostí a třeba jak vysoko, ale nějaké jako nemusím upravovat třeba náklon křídel nebo tak, to, to si jako ten autopil právě řeší sám. Mm -hmm. takže, takže ten systém je jako hodně chytrý a hodně spolehlivý ale zároveň jako asi není úplně jednoduchý naučit se ho ovládat. myslím, že si říkáš, že to je intuitivní, ale i tak věřím tomu, že když se k tomu člověk jako po první sedne, nebo asi klidně i po pátý, po šestý, po desátý, tak uh, nejenom, že těch čudlíků musí být strašně moc, ale, ale, jako i pochopit, co všechno to letadlo umí a asi se s ním i naučit jako uh, nějakým způsobem obratně lítat. Dalo by se to třeba přirovnat k pilotům, kteří se už učí lítat jako se stíhacím to že jako se s tím naučíš časem třeba nějaké jako tričky. Tak tričky asi úplně ne, protože to mě právě nepustí ten autopilot. On si jako hlídá no. <laughs> tak, aby se jemu lítalo dobře a aby ten obraz byl hezký. Jo. Vlastně u nás právě není primární třeba rychlost, mm. ale jako výstup vlastně z toho obrazu, ten průzkum je jako takový, takže my se nemusíme pohybovat v nějakých úplně velkých rychlostech nebo v nějakých složitých manévrech, mm. ale my právě potřebujeme, aby to letadlo letilo ideálně klidně, aby ten obraz byl prostě stabilní a my jsme mohli provádět tu misi tak, jak po nás vlastně chce buď ta jednotka nebo velitel. To mě teda mrzí, že tě nenechá dělat tričky, tebe to nemrzí. Asi ne, vzhledem k tomu, že to letadlo je poměrně drahé, tak to naučení by asi jako těch tričků, ne, nebylo úplně ekonomické. <laughs> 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 Takže uh, u vás je nejlepší klidný let, na, jako kdyby jsme letěli na na vypití kávy, bez turbulencí, bez zatáček. Přesně tak. V klídečku hezky. Ať jsou z toho hlavně hezký fotky. V podstatě ano. V podstatě tam primárně výstup vlastně u toho, u toho bezpilotního prostředku, u toho dronu. Když se podíváš na to moderní bojiště, který teďka se hodně mění, jaký význam vlastně dneska na tom moderním bojišti mají operátoři dronu? Drony jako obecně ten význam získávají čím dál tím větší a můžeme se podívat na ty konflikty, které teď probíhají, ať už je to Ukrajina, anebo že, ať už je to třeba Izrael. A jak jsem říká, ten, ten dron je to jenom kus techniky vlastně. Takže pokud se mu něco stane, tak to sice zabolí jakoby finančně, ale ten člověk, který tím lítá, tak je vlastně jako v pohodě a není potřeba pořád dodávat nové lidi. Jo, že ten člověk se s tím naučí a vlastně i když o ten prostředek přijde, tak si vezme prostě nový a může letět znovu. Jo, že to je vlastně jako i ochrana lidských životů. A vlastně ta úloha není jenom letecké bezpilotní systémy, jako se bavíme o Skyniglu, ale jsou i pozemní, jsou i námořní, takže to bezpilotní nejenom letectví se dostává hodně do popředí. No. Myslíš si, že je to nějaká budoucnost? Já doufám, že ano. Já, já doufám, že ano. A ta technologie jde strašně rychle dopředu. A, a opravdu tam třeba jakoby se nebude měnit design těch, těch dronů. Ty drony budou vypadat pořád stejně nebo podobně. Ale bude se měnit to, co je vlastně uvnitř, mm -hmm. ať už třeba dosah toho řídícího signálu. Přece jenom uh, když byly povodně, tak tady vlastně lítala Reaper, bezpilotní prostředek americký a operátoři vůbec nebyli v Česku. Mm -hmm. Takže ten dron letěl přes půlku světa a ovládali ho prostě uh, piloti, už asi se dá říkat, uh, kteří seděli úplně někde jinde. Mm -hmm. Takže vlastně je to i jako bezpečné. Takže vlastně myslím, že se bude jako zvyšovat ten, ten dosah toho, kdy až ty lidi můžou sedět jako to bude ten hlavní jako shift, nebo se to bude měnit spíš jako to, co ten dron bude umět? A hlavně tam za mě bude jako důležitá variabilita, protože máme obrovské drony, fakt jako rozpětí Boeingu 737 třeba, a které dělají ten průzkum, ale zase na druhou stranu máme právě ty kvadroptery, ty FPV drony, které se teď hodně sklonují a to jsou v podstatě malinké, jako, teď to řeknu špatně, ale hračky. Jo, to si můžeme koupit každý, tady můžeme se jít jako proletět vlastně FPV dronem. Takže to rozpětí je tam velké. A bude to za mě směřovat i k tomu, že ty drony budou spolupracovat mezi sebou vlastně. Mm -hmm. Budou roje dronů, které třeba zahltí proti vzdušnou obranu a budou si třeba ten signál předávat, takže tím zase zvýší jakoby dosah toho obrazu od toho operátora vlastně. Takže ten operátor bude v čím dál tím bezpečnější jako oblasti. Ale, ale roje dronů a... I ozbrojené vlastně drony existují bojové, že zrovna ten Reaper, který jsme tady sklňovali, tak je jak průzkumný, tak může nést nějakou munici. Takže se to spíš bude za mě rozdělovat do více variabilních jako činností toho bezpilotního prostředku jako takového a myslí si, že bude třeba čas, jsem se říkala, že jsou pozemní drony, drony, co lítají a tedy. Myslí si, že bude třeba nějaký jako univerzální dron, který bude umět jednou všechno, nebo že se to bude dát, dál držet tak na rozdělení, jako že ten lítá, ten je na zemi, ten je ve vodě. Já si myslím, že ta segmentace tam pořád bude dodržena, protože přece jenom ten třeba bezpilotní prostředek, co lítá, se kterým já mám zkušenost, a tak může třeba i předávat jakoby informace tomu dronu na zemi, mm -hmm. tomu pozemnímu, ale myslím si, že to nebude jako dva v jednom, prostě, že, že ty schopnosti, které musí mít, jsou prostě jiné. Mm -hmm. A když by se směla podívat, kde by si v rámci toho vývoje těch dronů stála ty? Vzle pět, deset let, tak ty si říkala, že by se chtěla posouvat k větším dronům, ale teď jsme se dostali k tomu, že teda nejsou jenom ty lítající, ale jsou i jiný, tak vidíš se pořád u dronů, který lítají? Pořád by se chtěla být spojená s tím vzduchem, nebo bys to směřovala třeba někam jinam? Já asi pořád s tím vzduchem, no. Mně se to letectví líbí jako obecně a, a třeba i kooperace nějakých jako větších dronů a větších pilotovaných letadel je, je nějaká budoucnost, která, která asi přijde. A zajímá mě, kam se to až posune. No i s rozvojem vlastně umělé inteligence a autonomie, která, která s tím provozem těch bezplatných prostředků vlastně jako je spjatá, tak si myslím, že se to bude posouvat dynamicky dopředu. Jak si myslíš, že to ovlivní umělá inteligence? Chápu tu autonomii, že třeba časem nebudeme potřebovat ani ty operátory, ale jak do toho zasahuje umělá inteligence? Umělá inteligence do toho může zasahovat i z více hledisek, Právě třeba z hlediska té autonomie, mm -hmm. že se mu zadá mise, a on si třeba sám zvolí, kudy poletí, v jaké hladině, ale třeba i vyhodnocování těch snímků. Přece jenom ta umělá inteligence dokáže v něčem být rychlejší než ten člověk. Ale zase na druhou stranu si myslím, že pořád bude potřeba ten člověk, který tam seděl, který tam bude sedět a bude vlastně dělat, jakoby dozor spíš, že bude jako potvrzovat třeba ty výstupy té umělé inteligence a bude vlastně schvalovat třeba ten následný postup, pokud se budeme bavit třeba o nějakých ozbrojených bezpilotních prostředcích, tak třeba moje vize je taková, že ten bezpilotní prostředek poletí, uvidí nějaké cíle a tomu člověku, co bude sedět vlastně někde úplně na druhé straně nebo úplně jinde, se řadí, hele vidím, jedna, dvě, tři, a navrhuju ti cíle, priorita třeba jedna, dvě, tři. Mm -hmm. A ten člověk mu řekne, dobře, máš pravdu a proveď, anebo ne, já ty cíle vidím jinak a proveď to tak, jak chci já. Že mm -hmm. pořád si myslím, že sice umělá inteligence je super a hodně tomu pomůže, ale dok, dok, pardon, dokud si nebudeme úplně jistí tou umělou inteligencí, tak tam pořád bude ten lidský element v tom. Mm -hmm. To je hrozně zajímavé, že by jednou mohla umělá inteligence i řídit drony a rozhodovat o tom, co budou a nebudou dělat. Oni existují i nějaké jako experimenty, kdy zkoušeli experiment s robótkama malinkýma a ten princip vlastně byl na tom, že oni svítili různýma barvičkama, myslím, že červenou a modrou mm -hmm. a za modrou získávali plusové body a za červenou je vlastně ztráceli. A ty drony vlastně se pak naučili ti robotci i se třeba jako navzájem ovlivňovat, aby oni měli se sbíraných co nejvíc bodů. Jo? Takže ta umělá inteligence vlastně se fakt dokáže vyvíjet a dokáže se v podstatě učit. Ale záleží na tom, jaké data se do ní budou vkládat vlastně, v jaké kvalitě a co vlastně budeme tu umělou inteligenci chtít naučit. Mm -hmm. To Vicky, tohle byl neuvěřitelný rozhovor. <laughs> jako děkuju. Já jsem přijdu si, že jsem se obohatila, protože teď vím o dronech mnohem víc než jsem věděla předtím. Děkuji ti moc. Já taky byl mi potěšením. Poslouchali jste oficiální podcast Armády České republiky Kamufláž s Aneškou Vrbicovou a mým dnešním hostem byla Vicky Bartošová, první operátorka dronu Scan Eagle v Armádě České republiky. No a příště si můžete poslechnout Jiřího Mráze, takzvaného Mrazáka, který učí boj zblízka. Tak zase 14 dní. Ahoj.